Sezóna ve farmě Králův Dvůr je v plném proudu, tak jak to vypadá? No, ona ta sezóna je už spíš ve svém závěru, řekněme v poslední čtvrtině nebo pětině. No, já si myslím, že vemu jenom tuhle sezónu, nebudu se ohlížet za tu zpětnou. Chtěl jsem obě zhodnotit, protože farmy končí. Potom proč končí, jestli k tomu můžeme ještě na chvilku vrátit. Tak si myslím, že ta sezóna je dobrá, byla dobrá. To umístění v tabulce je slušný, odpovídající tomu fungování ty farmy, ono to je specifický, to mužstvo je co týden jiné, malinko to je spíš do značné míry, je to manažerská práce víc než trenerská, ale to víme, to už funguje celý dva roky, takže vzhledem k tomu, že ta česká fotbalová liga je hodně náročná, letos byla i ještě náročnější než je loňský rok, protože z administrativních důvodů tam bylo letos místo 18, 20 mužstev, to znamená, že sestupuje 5 mužstev. Jednou už je sestupující automaticky, protože nový Bydžov v zimě z existenčních nebo se bez finančních důvodů soutěž odřek, tak pořád se hraje o 4 sestupová místa, takže to bylo hodně divoký a ještě do konce sezóny to divoký bude. Naštěstí nás jako Králova Dvora se to bytostně nedotýká. My jsme už teď v relativním klidu v horní polovině tabulky, ale máme v závěru 2 mužstva, které ještě tu jistotu záchrany nemají, takže očekávám hodně těžké zápasy, zejména v Kolíně a v Převýšově, s Kolínem a v Převýšově. Vy už jste naznačil, že farmy končí, jaký je důvod? No, ten důvod údajně, co já mám, nemám přesné informace, jednoduše je to rozhodnutí asociace, pochopitelně. Nesla se taková fáma, že to je z nařízení UEFA, že to UEFA jako status farmy nezná ve fotbale, že to nikde není, jenom v Československu, takže to víceméně mělo být z těchto důvodů. Já si osobně myslím, že to není dobré rozhodnutí, že záhy i ty ligové mužstva, ale ona i řada druholigových měly farmy v nižších soutěžích, záhy zjistí, že prostě ty farmy měly svůj smysl, protože to herní vytížení, vzhledem k tomu, že v juniorkách je omezený počet startů starších hráčů, každé ligové mužstvo i to má menší rozpočet, má kolem 22 stabilních hráčů a jelikož nastupovat může jenom 10 za farmu ve stropu, může hrát 5 těch starších, tak porad pro 6-7 lidí nebude vytížení herní o tom víkendu a proto ty farmy, v tomhle smyslu byly ty farmy dobrý, že prostě nevyšel se věkově do juniorky, takže hrál za farmu a měl nějaké herní vytížení a myslím, že záhy zjistí, že ty kluby, že prostě to vytížení herní tím hráčům toho kádru a mužstva bude chybět. Už víte, jaké bude konkrétně vaše další angažmá tedy, když farmy končí? Tak já se teď koncentruju ještě pořád na ukončení, na dokončení ty své práce v Královém dvoře. Před 2 lety jsem se k tomu podujal, takže si toto chci ze ctí dokončit. My potřebujeme tu soutěž ze ctí dokončit. Sám Králův Dvůr teď zvažuje, protože pochopitelně ta spolupráce s Příbrami nesla svoje ovoce, měli hráče, bylo to pro ně i ekonomicky výhodnější, protože pochopitelně hráči, kteří chodili jako přímo na zápas, jako z farmy, přišli vlastně zadarmo. To teď nebude už možné, budou muset mít svůj širší kádr hráčů, taky oni zvažují, jak to budou dělat, jak to budou dělat dál. A já o svý budoucnosti začnu uvažovat, řekneme, během těch 14 dnů, 3 neděl, až končí teda, nebo bude se chýlit ke konci tady ta soutěž. Není vyloučeno, že třeba si dám odpočinek, protože jedu prakticky, já nevím, 15-20 let bez oddechu a už taky nejsem nejmladší, tak zvažuju různé možnosti. V tuhle chvíli na to neodpovím a říkám, mám v hlavě a existuje i varianta, že buď definitivně, anebo na nějakou dobu, jako tu trenerskou dráhu přeruším, budem 66 let, takže mám na to i nárok. Dobře, děkuju moc za rozhovor. Rádo se stalo.